Ještě víc nasrát. Počkej, já jdu prvně. Jdeme se pojít na reportáž, pokoj. On telefonuje. No. Půl desátý. To je ono. Teď my jsme slova, co jste vy? Jo. Jste taky, co vidíte to zklamání prostě. No. To je radši volat, nebo dělá, že volat. La. A kluci máte jaký dip? Já to nepůjdu, ale zajím. Peťo, my ti tady slavnostně předáváme. Peťo, oblíkni se, oblíkni si to. Peťo, oblíkni si to. Pusu. Peťo, oblíkni si to. To jste trenéři teda. Peťo, ukáž to, jak se v tom. Ale Peťo. Peťo. Já jsem to nepustil schválně, ale. A mě to nezajímá. Tady já jsem to nepustil. No tak je jasný, co bude říkat. Ale tak to mě uprdele.